Tak jo, teďka uděláme takový menší shrnutí a zkusíme to vzít zase trošku stručně. Takže jedna z těch otázek závěrečného shrnutí je, co tě dělá šťastný? No, A do deseti věta. Možná do jedné možnost spolutvořit, co mě naplňuje s blízkýma lidma. Tečka. Dobře. A jak je pro tebe štěstí důležitý v životě? Taky štěstí. No, co to jsou otázky, člověče? Aha. Já si tam dosazuju tu definici, víš, že... No jasně, tu o který jsi říkal, ten radostný život v podstatě. Pro mě je podstatný žít obklopený lidma, kteří jsou v pohodě, kteří nemají potřebu si něco honit prostě. A asi takhle bych to řekl prostě. A v tom smyslu je pro mě podstatný štěstí. Jak tomu budem říkat, tak vlastně dalo by se říct, že ta nezdravá, nemocná společnost naše je projevem toho neštěstí, ty prázdnoty, že prostě jak máš prázdno, jak tě naučili v dětství věřit tomu, že musíš mít, abys mohl být, tak se naháníme za úplnýma blbostma, je to úplně scestný. A v tom já pociťuju neštěstí, když tohle k sobě připustím, když to vnímám, když jsem tady vlastně obklopený, tady v těch našich paneláčcích, teď vidím ráno ten štrudl automobil, který odjíždí někde hákovat do korporací a já tady zůstávám s pár matkama, že jo, jenom prostě opuštěno, prostě prázdno, nulový život. Tak tohle je neštěstí, to je prostě není štěstí. A opak tedy pro mě je, já zažívám při takových těch čarodějnicích, koledování, to je prostě pro mě to je jako taková... Když budeme mluvit spíš o tom dlouhodobém štěstí, jak jsme mluvili, vlastně ty jsi říkal, že to vnímáš jako ten radostný život, někdy nahoře, někdy dole a tak dále. No. Spíš jakoby na tohle se ptám, jak tohle to je pro tebe důležitý udržovat to v nějaký horní mezi. Základ, já tam mám ten Freudův recept, že jo, Leben und Arbeiten, prostě tam mám vždycky ty dvě nohy, nějakou tu smysluplnou tvorbu, abych se věnoval něčemu, co mě naplňuje s lidma, s kterýma prostě chceme být spolu, s kterýma to vidíme podobně. A tohle dlouhodobě je jakoby to podstatné, to, co mě naplňuje, to, co si myslím, že nás udržuje v pohodě, aby jsme nemuseli chlastat, hulit a různě prostě jinýma berličkama si podpírat život. Protože jsi šťastný vlastně jako zevnitř. Tohle mě přijde důležitý. A přijde ti to důležitý jak moc? Řekni mi zase 0 až 10. No, já vím, co nejde říct přesně, ale tak jako, abych viděl přibližně, jakoby, když řekneš... 10, protože... Naprosto kruciální. Je, že jo, jak říkal starý A.S. Neil, nikdy nezažil šťastného člověka, který by někoho někde mlátil, žádný šťastný člověk nikdy nevyhlásil válku. Všechno to je prostě projev nějaký vnitřní prázdnoty a neštěstí. Takže 10, jako. Můžeš říct třeba, že vlastně tohleto jakoby je pro tebe nejdůležitější ze všeho? Jako prostě směřovat ten život tomu dobrému životu, nebo jak jsi říkal, radostnému životu? Jo. Je to, o čem všechno to ostatní je. Je to tak? No jasně. Tak jako od čeho jsme tady, že jo? Tady od toho, aby jsme to tady nějak posunuli, jo? Minimálně, aby jsme to nezničili, což se dneska děje prostě úplně jako v rekordní míře. Takže jsme tady od toho, aby jsme to co možná nejméně zničili, ale ideálně, aby jsme to prostě posunuli, aby jsme žili a nechali žít. Ano, jako ten život prostě, jako dobrý život musí být užitečný, že jo. A tím, jak jsme společenský tvor, tak tím, jak je to, že jo, to prostě je evolucí nastavený. Když děláš něco, co je užitečný, tak tě to naplňuje. Když jsi naplněný, nepotřebuješ to honit někde nějakýma autama, barákama, kecama, já nevím čím. Nemusíš strašit lidi prostě uprchlíkama, nemáš tyhle ty potřeby. Protože máš prostě, jo, prostě plno. Tak jdem dál. Jak moc právě na tomhle tom pracuješ, kdybys to posoudil, vlastně nějaká jednoduchá metrika 0 až 10, jak moc pracuješ na to, aby ses cítil, že tohle to děláš vlastně správně, že jako dosahuješ zase toho štěstí. Já tomu říkám pořád štěstí, protože to je jedno slovo a strašně jasný, se to používá. Já už rozumím. Já se jako učím na tom nedřít. Já myslím, že už tak jako, měl jsem období, kdy jsem dřel, víš, jako na škále 0 až 10, 0 nic nedělám a 10 dřu. Tak jsem dřel a teď už jako tak spíš jako plynu. Mám
pocit zase asi poplatný věku, že už mi pár let je, tak mám pocit, že některé věci mi prostě došly, něco jako s něčím se směřuju, jako nedřu na tom, jako něco pro to dělám, že jo, jako, ale... A teď, když na tom děláš třeba méně než dřív, funguje to víc než dřív? Můžeš to tak říct, nebo? No asi ano, ale nevím zase čemu to jako, nebo čemu za to poděkovat, protože žijeme v určitých cyklech, že jo, ve 20 tě zajímá něco jiného než ve 40. Stárnou mi rodiče, stárnou mi děti, jo, děti se mi roděj, předtím jsem žádný neměl, takže těžko říct, těch vlivů je mnoho. Nevím, ale přijde mi to jako jasně, jako že jako líp to plyne. Já narážím totiž na jednu myšlenku zase, se kterou jsem se setkal, ta vlastně říká zase vzhledem tomu štěstí, že čím více snažíš, tím více tě zdaluje. Si to takhle jako vnímáš. Vnímám to stejně, pod to se podepisuju. Stopro, no to je, když něco naháníš, jo. Já si myslím, že bys to neměl nahánět. Já to jako vnímám tak, že prostě vyhodím kaják a nechám se níst prostě po Dunaji. A občas prostě jako někam zajedu, občas vylezu na břeh. Jakože jo, něco pro to dělám, ale já myslím, že spousta věcí už je v tom životě tak nastavená, že si to jako plyne. A prakticky, aby to nebylo jako jenom básnicky, filozofický takhle, tak prakticky nejpodstatnější mně přijdou takový ty jako rituály nebo zvyklosti s lidma, že prostě vím, že máme to bezobalení, že máme tu neděli, že máme něco s KPZ-kou, že máme něco ve škole a že to jsou vlastně takový koleje, které nás svedou dohromady. A že já tím pádem nemusím sedět sám doma smutný u Facebooku nebo u televize, protože vlastně jsem úplně v pytli obehnaný cizíma lidma. Já vím, že prostě po těch kolejích mě to s těma lidma svede a to je vlastně to ta radost. Výborně. Dobře, půjdeme k další otázce, která mě zajímá. Dokázal bys nějakým způsobem sumarizovat svoje motto, který bys měl vzhledem ke štěstí, jako bys měl třeba jednou větou říct, prostě jak bys v životě šťastný, jako motto svoje, jestli něco takového máš. Žít a nechat vymyslet. Žít a nechat žít. Mhm, super. Já mám někde, já jsem si oblíbil Bajajova koníka, to je takový z té pohádky, moudrá postava, která hodně mluví o štěstí, jestli jsi viděl z toho? Neviděl. Na to když tak metně, protože tam je hodně z hezkých hlášek o štěstí a ten právě říkal něco v tom smyslu, že je potřeba myslet na ty druhý, že pokud budeš myslet jenom na sebe, tak to je sobectví, ale jenom tehdy, když budeš myslet na druhý, tak to je to správný štěstí. Že? Zase společenský tvor je potřeba, aby to, co děláme, bylo užitečné, aby to druhým neškodilo. Potom teprve to je něco, co se tady může udržet, že to není takový ta krátkodobá radovánka, ale ta dlouhodobá radost. Takže čím víc dáváš, tím víc dostaneš. Co v tom smyslu? No, ale není to čím víc, tím víc. Já si myslím, že zase tam je ta míra, že třeba to vybalancovat. Zas vidím to tady v těch komunitních věcech, jo, že jsou prostě lidi, jo, že dlouhodobě je nějaký jako virtuální účet, že nemůžeš jenom dávat, nemůžeš jenom brát, musí to prostě být nějak vyrovnaný a že občas v těchto těch dobrovolných spolcích, ve kterých jsem, jsou lidi, kteří vidím, že jsou v tom extrému, že jsou lidi, kteří by se rozdali a pak jsou úplně v pytli, ať už třeba jenom času, jo? Že prostě kdo to udělá, tak se vždycky někdo přihlásí a zpravidla je to ten jeden člověk, který pak prostě se rozloží jako oslík. A pak jsou lidi, kteří zase jenom berou, jo? Že ani to, ani ono není prostě správně, že je potřeba to vybalancovat. Hlídat si prostě, jak říkají v letadle, že jo? Když tam vlezeš a je tam pokles tlaku v kabině, ty cestuješ s dítětem, tak máš masku dát nejdřív v sobě. To myslím si, že je jako důležitý princip, ohlídat si své potřeby, ale zároveň vždycky vnímat potřeby lidí okolo sebe a snažit se prostě pomoct, ale ne na úkor toho, že by tě to jako mělo odrovnat. Jako člověk musí si udržet to svoje. Rozumím. A další otázka bude malinko bezpředmětná asi, ale stejně ti zkusím položit. A máš nějakou každodenní rutinu, která by tě posouvala zase směrem k tomu, k té dobré náladě, ke štěstí, k té vyrovnanosti dlouhodobí, k tomu radostnému životu? Je něco, co děláš opravdu každý den, co jakoby máš osvědčený, že by ti dělalo dobře? Třeba někdo má jogu, někdo má prostě meditace a tak dál. Máš něco takového?
No, já mám rutiny, z kterých vypadávám. Neudržím to. Mám období, kdy mám jogu, mám období, kdy mám meditaci, mám období, kdy mám trampolínu, období, kdy mám zahradu, období, kdy běhám s Haluškou, Fenka naše s Haluškou. Mám období, kdy jezdím na koloběžce, jako mezi tramvajem, ale nemám dlouhodobě jako jednu. Tak se mi to jako střídá. Výborně. Teďka bych se tě chtěl zeptat na nějaké zdroje, se kterých jakoby se inspiruješ. Jestli je něco, co bys doporučil, aby si každý přečet, podíval se na film, poslouchal, odebíral někoho, nějaký podcasty nebo tak. Co tě hodně ovlivnilo vlastně zase k tomu tématu, o kterém se tady bavíme? Co je pro tebe jakoby jaký stěžejní, co bys doporučil? Mám dva lidi, kteří jsou pro mě poslední 2-3 roky, udělal jsem si z nich takový guruji. Pro mě jakoby podstatný zdroj inspirace, že když mám pocit, že potřebuju pochopit líp souvislosti nebo připomenout podstatné věci pro život, inspirovat, tak si prostě pustím nějaký jejich přednášky nebo si od nich něco přečtu. Jeden se jmenuje Gábor Maté, kanadský lékař maďarského původu, který se věnuje závislostem a vlastně jako souvislostem dobrýho života. Velmi důležitý člověk pro dnešní život, pro dnešní svět. A pak Douglas Rushkoff. A to je člověk, který se věnuje taky takovým těm věcem, který zajímají mě, tomu systému a hodně jako internetové ekonomice a tomu prostě, jak ten život vrátí do těch komunit, tak já bych doporučil tyhle dva lidi. Jsou toho samozřejmě mraky, ale pro mě jsou tyhle dva lidi poslední 2-3 roky nejpodstatnější. A kdybychom se zaměřili na nějakou konkrétní publikaci, může to je třeba i video nebo knížka, kterou napsali? Tak od Raškova Throw Rocks at the Google Bus, to je teďka poslední, ta se mi líbila moc. A od Gábora Matého Hold on to your kids, držte si svý děti, to je o poutu a o tom, jak děcka ztrácíme my rodiče na úkor vrstevníků. Tak jako šíleně důležitý souvislosti pro vlastně jakýhokoliv rodiče. Maté, ten mi třeba pomohl pochopit, to pro mě bylo obrovský aha pro dobrý život. Jako když jo, jsou součástí toho společenství děti, tak zjištění, že potřebuješ 3 dospělí na to, aby si vychoval zdravý dítě. Tahle informace mě prostě změnila život. To prostě najednou chápeš, proč sousedi nemůžou být cizí lidi, že sousedi musí prostě být tety a strejdové a že prostě to jako musí fungovat úplně jinak, než to funguje v moderní městské české společnosti. Takže tak. Rozumím. Tím se dostáváme už úplně do závěru, máme tady poslední zamyšlení. A mě by zajímalo, co si myslíš, že lidem nejvíc brání v tom být šťastný? No sami si bránějí. Takhle jednoduše. No, tím programem, co mají nahraný v hlavě. Oni nám to tam nahrajou rodiče, pak nám to tam nahraje škola, ten vlastně jako systém. Já myslím si, že kdyby jsme, jak z toho ven, jo, možná to je jako hezký takhle říct, ale já myslím si, že podstatný je se nějak zastavit. Já mám oblíbenou slovní hříčku, vždycky říkám, že aby nám něco došlo, tak my nemůžeme utíkat. A my utíkáme v té dnešní společnosti a ono to jde, že jo. Takže když se zastavíme, tak nám to může dojít. A myslím si, nebo mám to i ověřený celkem, že když se nezastavíme, tak nás něco nebo někdo zastaví. Ať už nemoc, nebo rozbitý vztah, prostě nás něco zastaví. Takže můžeme být chytřejší a nějak se zastavit a začít si všímat toho, co se kolem nás děje a co se děje hlavně v nás, že jo. Můžeme začít venkem, pak jít dovnitř, to je jedno a tak nějak se pokusit zjistit, kdo jsme a začít být, víc být, nebýt někým, že jo. Problém naší kultury je, že nám v dětství nějak nakukají, že máme být někým, že to musíme daleko dotáhnout, že dokud nás živějí, tak prostě musíme poslouchat, že dokud to nikam nedotáhneme, tak nebudeme rovný s rovným a my jim uvěříme. A vlastně pak
pak naskočíme do toho krysaření divného, kdy vlastně se snažíme mít a teprve potom, když máme, ať už věci, nebo zážitky, nebo tituly, nebo ten čas, nebo cokoliv máme, tak pak teprve uvěříme, že jsme. Ale je to, nikdy tě to vlastně jako nenaplní. Vždycky tam budeš mít tu prázdnotu, tu úzkost, kterou v té konzumní společnosti nejvíc uspokojujeme tím nakupováním. A je to takový to, že jo, to bludný, co se může projevit třeba krizí středního věku, když se v noci zbudíš, už vlastně všechno máš. Koukáš do toho stropu, říkáš si do pytle, tak to je jako všechno. Krize středního věku je výborná třeba na tohle. To je taky jako se zastavit. To tě může zastavit. Já to vidím, je mi rozumět trošku, já to vidím takhle, jo, že... To si myslím, že nás může posunout, že kdybychom se dokázali zastavit a začít myslet, že jo. Těch slov, kterými se to dá popsat, je hodně, ale prostě, kdybychom vypli ten autopilot a začali myslet a že jo, myslet a vnímat. Ono myšlení je důležitý, ale zase bacha, abychom jenom nemysleli, protože pak jako vypneme vnímání, potřebujeme obě polohy. Tak pak si myslím, že se odehraje revoluce, až se zastavíme. Mm-hmm. Perfektní, ty jsi právě začal odpovídat na moji další otázku, když jsem se tě chtěl zeptat tři věci, které by si doporučil lidem, kteří se na nás teďka dívají, aby byli šťastnější. Takže tohle vlastně byla asi jedna, v podstatě zastavit se. Zastavit se, to se dá bobelhat, ta otázka. Zastavit se, zamyslet se a začít všímat. Já nevím, možná by se to dalo vzít přes to líbenou narbajten, prostě zkusit, protože budu přemýšlet nahlas, o těch věcí je fakt moc, jakože zkusit si vytvořit práci, jedna věc, místo toho jí hledat. Zamyslet se nad tím, co potřebuju, je podstatná věc. A přestat si to plíst s tím, po čem toužím. Uvědomit si, že to, co potřebuju, se dá samozřejmě koupit, ale je mnoho dalších, daleko elegantnějších způsobů, jak si to obstarat. Udělat si to sami, vyměnit, sdílet, pořídit z druhé ruky. Spousta dalších způsobů, které můžou být výborná příležitost se potkat s jinýma lidma, který můžou být daleko radostnější, než jít někde do nějakého anonymního nákupního centra jít něco koupit. To mě přijde jako fajn. Přijde mi, že spousta věcí se dá do pohybu, když jde člověk do přírody. Když prostě vypadne, obzvlášť městský lidi, kteří jsou hodně zalezlí. A že v té přírodě člověk, že to není jako, že jde někde jako makat zase, jako na kolo, nebo jo, že prostě jenom jít do přírody. Myslím si, že hodně se můžeme učit od dětí, obklopit se dětma a prostě jako pozorovat, vnímat děti. Ten dětský svět jako výborný. Na druhou stranu starci, jako starý, moudrý lidi. Ty nám taky jako obrovsky chybějí. Mluvili jsme o té smrti, jo, jakože pokud je někde nějaký pohřeb. Já jsem taky v období, kdy jsem nechodil na pohřby, toho tak lituju třeba dneška. Taky prostě mi nedocházelo, jak důležitý to je. A asi by se dalo pokračovat. Tohle mě napadá jako pár takových jako, jako typů. Tak jo, tím jsme se dostali úplně na konec našeho rozhovoru. Tomáši, já ti moc děkuju. Já jsem si ten rozhovor strašně, strašně užil. Děkuju. A teďka přichází věc poslední, kdy máš prostor říct úplně cokoliv, co bys chtěl tady s těmi lidem, kteří se na nás koukají a něco jim zkázat. Ježiš, to nevím. No, jo, vím asi. Asi by to bylo to. Já bych si přál víc aktivity od lidí. Víš, že jsem v hromadě dobrovolných spolků a většinou tam je úplně stejná, nebo většinou vždycky v těch mých dobrovolných spolcích je stejná dynamika. Máš tam třeba 200 členů a aktivních je 5. A možná je to lidský naturel, možná to tak bude, ale já bych si přál a moje prosba by byla jako zapojte se, zapojme se. Ať už to je to, že já nevím, založte KPZ-ku, zapojte se do místní školy, prostě roztleskejte sousedskou komunitu, propojte místní podnikatele, běžte vyčistit prostě louku. Jako těch příležitostí, jak přiložit ruku k dílu a přitom se potkat se sousedama a seznámit se a propojit se
a budovat ty vazby je prostě šíleně moc, tak já bych asi poprosil o tohle. Požádal, jakoby víc aktivity, víc vyvíst prostě z toho svýho prostoru, víc třeba zdravit lidi. My Češi zdravíme jenom ty, který známe od pohledu. Přitom je řada kultur na této planetě, kde prostě, když někoho potkáš, tak prostě pozdravíš. Tak prostě pojďme se zdravit. Tam je jako ozdravný element v tom zdravení. Pojďme víc chodit pěšky. Když to nejde na pěšky, tak na kole. Když to nejde na kole, tak autobusem nebo vlakem a míň autem, protože zase máme příležitost se hejbat, dejít venku a narazit jeden do druhého. Ty auta, to jsou šílený oddělovači, to nás prostě odděluje. Velký spotřebiči, spotřebovává to zdroje. No, já bych těch prozeb měl, tím končím. A děkuji ti, mě to taky moc bavilo. Tak to jsem rád.